Zákazníci nás upozornili, že máme u tohohle nože poškozený video na YouTube, takže s radostí přetočíme znova. Ty patenty mě nejdou. Takže další verze Dicky Gadget, odražený od slavné verze Sock Dagger, použitý v Kill Billovi. Je to jedna z nejkrásnějších a nejpraktičtějších dýk vůbec. O tom skoro není diskuze. Výhodou je, že vzhledem tomu, že je takhle poměrně civilně udělaná, tak se dá použít i jako běžný outdoorový nůž. Samozřejmě bez nějakého opírání palce o hřbet, protože to má fatální následky. To všechno ostrý ze všech stran. Pro nějakou penetraci protivníka ideální. Na probodnutí člověka. Nebo čehokoliv jiného. To samozřejmě dýka. Pouzor má tohle ten teklok.